Zdravím vás, já jsem Luban a vítám vás u nové Let's Play série a jak už asi vidíte na obrazovce, bude to z Civilizace 5. Ano, z Civilizace 5. To je moje, já nevím jestli říct nejoblíbenější, nebo druhá nejoblíbenější, prostě jedna z top mých pěti nejoblíbenějších her vůbec. Prostě. Jo. No, to je jeden důvod, proč na to natáčím. Další důvody jsou třeba ty, že v Česku jsem neviděl. Viděl jsem pár youtubers, pár youtuberů, že jo, který točili nějakou sérii. Ale buď to prostě, já nevím, nebyla to taková ta klasická... Natočili třeba pár dílů, neviděl jsem u nikoho, že by to dohrál až do konce. Jo. Takže prostě jsem se rozhodl. Já aspoň jednu, no ne, z téhle hry ne jednu sérii, víc sérií, doufám, natočím do konce, to rozhodně. Jo. Dobře. Pojďme teda začít. Co bych ještě chtěl říct, je, že tu mám nějaký DLCčka a vlastně jak nějaký, mám tu všechny takový ty DLCčka. Možná tu nemám takový ty, já nevím, ty světy a to, ale mám tu všechny civilizace. A všechny ty, ze kterých jsou achievementy a oba datadisky. Jak Gods and Kings, tak i Brave New World. To je vidět, že jo. Dobře, to by bylo první. Další je, že pokud by se tato hra fakt líbila, tak tu mám super mod. Red. Teda jako ne jeden, to se omlouvám. Mám tu víc modů, mám tu Red. Kvůli kterému je... No, kvůli kterému... Který prostě přidává do hry... druhou světovou válku, jako by scénář. A nemusíte hrát celou druhou světovou, ale třeba jenom nějaký scénář, jo, třeba bitva o Stalingrad, nebo jenom Pacifik, jenom Evropu a to můžete za koho chcete, že jo. A pak tu mám Československo. Jo, jo, jo. Československo. Super. No, samozřejmě můžu i nějaký další mody stáhnout. Strašně se mi líbil mod, že jste tam měl jenom to římský impérium, Kartágo a všechny tyhle frakce, to se mi taky líbilo, ale tyhle dva mody jsou lepší, řekněme si to na rovinu. No dobře, už jdeme na single player, samozřejmě si setupnem hru nebudeme dávat play now, jo, ale co určitě bych chtěl do budoucna natočit jsou nějaký scénáře, nejlíp všechny, ale aspoň jeden. Bude určitě. Teda jako asi ne americká občanská válka. No uvidím, jak se bude líbit vůbec. Takže jdeme setup game. Civilizaci asi všichni znáte, prostě máte obdélníčková pole, nebo teď od pětky, že jo, už taková ta šestiúhelníková. No a na nich stavíte města, že jo, máte těch polo celý mapu, celou mapu, že jo. Máte říct placatou, jo. Ne kulatou. A prostě stavíte na ní města, budete železnice, stavíte farmy a různé věci a snažíte se s tou vaší civilizací dojít od roku minus 4000 BC, nebo 5000 let před naším letopočtem, nebo 3000 let do našim před naším letopočtem. Mluvám se, do našim letopočtem, to by vypadalo divně, že jo? A do konce, do vašeho vítězství, nebo do vítězství někoho jiného, pokud nebudete moc dobří. Dobře, já teda bych začal tímto. Map type. Jo. Takže random rozhodně ne, já nechci archipelago. Jo, samozřejmě tu mám i mapy jako třeba Asie, nebo Evropa, že jo. To je opravdu taky zajímavě. Nebo třeba... Explorers, Karibik, jo. Ale my si dáme jednu z těhle. Nedáme si zemi teda na začátek, ne, Pangeu taky ne.
Ale rozmýšlím se mezi Fractal a Continents. Dáme to, no dáme třeba ty Continents, to bude zajímavější. Dobře, kolik hráčů, no to už. Dáme asi 8 na první hru, to bude dobrý. Difficulty, Emperor, natáčím na YouTube, ale hraju to po delší době. Samozřejmě, když jsem hrál jen tak sám od sebe, tak jsem hrál nejvíc na Prince a na Emperor to byla moje obtížnost, na kterou jsem to jakoby... Nejtěžší obtížnost, na kterou jsem hru vyhrál. A proto ji dávám. Taky. A je taky to hraju po delší době, ale tak třeba u Civilizace je to jiný, než když jsem, pokud jste viděli video z Fifi, tak... než když jsem hrál Fifu, protože tam to bylo taky jiný. Dobře, vůdce, random rozhodně ne, protože na kontinenty se třeba nehodí, já nevím, Polynézie. Jo, takže dal bych, to bude asi nejtěžší výběr. Tak, asi bych dal na první hru nějakou evropskou. Nějakou, ne tak silnou, ale Francie ne. Ne. Marie Terezie. No to určitě, jako zapomeňte, islám jako. Dánsko, ne. Tak nemusí být evropská, jo, můžu zvolit někoho jinýho. Ne. A nebo jo. Perzi. A víte co? Já zvolím Kelty. Ty budou nejzajímavější. Jo, takže, abych řekl, pokud neznáte Civilizaci, tak máte prostě takové nějaké vůdce, ty frakce. Třeba u Keltu je to Boudica a k ní nějaký bonus, takže Boudica dává, že jo, plus jednu víru ve město, městu, který má for les u sebe, že jo. Dobře, plus dva, no jasně, to nemusím zmiňovat. Advanced setup ještě, dáme městských států 16, to nebudeme měnit. Tyhle civilizace ostatní hráče dáme teda random, jo. Proč, necháme se překvapit. To jsme nějak řešili, Victory Types, jo, máte tu vítězství časové. Do roku 2050, kdo má nejvíc bodů výzkumu. Takže postavíte, dokončíte projekt Apollo a postavíte všechny části lodě, kterou pak pošlete někam do piče. No prostě do vesmíru, ale chápete, někam na tu planetu, co je Beyond Earth třeba. To se mi zdála taková ta podobná loď. Jo, Domination, no tak to je jasný, že obsadíte všechny sousedy. No nejenom sousedy, ale prostě všechny na mapě. Kulturní, že pomocí turismu budete nejsilnější a všichni ze všech budete mít nejvíc turismu vy. Jakože a všichni splní takovou tu kvótu na ten turismus, že jo. A diplomaticky to je, že se necháte zvolit vládcem světa, ale musíte mít několik, teď nevím, 35 delegátů, asi nějak tak. Dobře. To máme typy vítězství a tady, no to dáme všechno, no espion, no samozřejmě, že budeš spionáž, to určitě. Tak jo, jdeme na to. Jak nebudu překládat, co je tady, co se tu píše, jo. Fierce and vengeful warrior queen. In a time dominated by men, you not only secured your throne and sovereign rule, but also successfully defied the power of the Roman Empire. After suffering terrible punishment and humiliation at the hand of the Roman invasion. A to jako fakt vážně? To mi na začátek mý první hry na YouTube dáváte tohle prostředí. Já bych čekal. Ne, prostě to je. To je prostě nepochopitelný. To je moře, ale já teda se usadím tady, nebudu dílu čekat. Taky proč, že ano. No, dáme jako první skauty, aby jsme mohli víc prozkoumávat a výzkum.
Jo, jak jsem říkal, je to civilizace pro ty, co to nikdy nehráli. Začínáte ve starověku. Pokračujete přes... Tohle by se dalo říct jako antika, jo? Tohle je takový ten starověk, co se týče těch říší, jako třeba... Já nevím, Mezopotámie, Egypt a td. Ale toto, to je antika. Medieval, tak to je jasný, že jo? Renesance taky. Průmyslová éra, moderní. Toto není, prosím vás, moderní éra. Toto je éra první světová válka. Tak nějak bych to dal. Prostě rok, já nevím, 1870 až 1920. No, 1935. 1930 dáme, jo? Toto, to je druhá světová a po ní, jo? Tady máte třeba tanky, to je prostě druhá světová. A... Jo, co jsem ještě zapomněl zmínit u těch frakcí, že každá frakce má, a informační to je ještě, když to dořeknu, to je prostě dnes a tady vidíme i budoucnost. Samozřejmě v této éře ještě není XCOM skváda, nebo ještě tu není v naší éře Giant Dead Robot, ale už existuje internet, takže je to nějak promíchaný, jo? A teda, co jsem chtěl doříct, že každá frakce, pro ty, co to neznají, má nějakou speciální jednotku, takže tady by správně měl být Spear Warrior, ale je tu Pictish Warrior, jo? No, některé frakce mají dvě jednotky, některý mají dvě budovy, já nevím, dvě budovy snad ne, ale vždycky má každá aspoň jednu jednotku a nějaký mají dvě jednotky. Ku příkladu, tyhle Keltové mají právě nějakýho Pictish Warrior a pak mají nějakou stavbu, to nevím, jak se teď jmenuje, ale... Schválně počkat. Ne, není to tady. Ale třeba Anglie má Longbowmana, což je takový ten dlouhý lučišník. No, lučišník s dlouhým lukem, přesně. A pak má... nějakou loď, jo. Jo, třeba, no, nebudu už dávat další příklady, uvidíte, když tak později. A dobře. Takže já vždycky začínám buď miningem nebo poutery, ale tady začnu poutery, protože, jak vidím, tak nějak nepotřebujeme mining. No, potřebujeme, ale do další doby. Aha, výborně. Toto jsou takový bonusový místa, starověký ruiny, když na ně stoupnete, dostanete nějaký rádoby bonus. Potkali jsme Indii, další frakci. A to nám sebere asi ty antické ruiny, no samozřejmě, proč ne, že jo, chamtivci jedni. No vidíte, jako oni tady mají nějaký zelený políčka a já tady mám savanu, nebo tundru, nebo co to je, jako. Ať mi to nesebere, jo, dobrý. Tohle bude moje, je vám to jasný. Tyhle ruiny jsou moje. Vzrostla populace? Neříkám, že je to nějaký extra špatný. Ale... prostě nic moc, no. No, dáme tu postavit třeba ty workery, ty se nám budou hodit. A vidíme tu hranice nějakého městského štátu. Ano. No je teda naše startovní pozice, to je příšerný. Ha? Já řekl městského štátu a my našli Bratislavu. Teda ale to je super, protože hned první městský stát, co najdu, je Bratislava. No tak. Já teda Bratislavu, já ji teda viděl snad jednou v téhle hře. Jo. Já tyhle nemám rád. Ty se můžu kdykoliv přepravovat přes moře. Už ze začátku celý hry prostě. Jo, to je něco. Co dáme teď? Writing. Ať můžeme zrychlit výzkum. To ostatní je mi jedno. Potřebuju body výzkumu. Jo, tak tady už to asi nebudeme prozkoumávat, co? A Polynésie, to už vidím, to je někde tady, jako.
Jasně, Fonte Pantheon. Jo, tu máme celkem dost, jo. To máme za ty lesy, aha, jo. No, jelikož jsme první, kdo má nějaký Pantheon, tak si vybereme pěkně, co budeme chtít. Takže. Dorozhodněna. Ze svatyní, jo, jasně. City Connection, to by bylo zajímavý, já nevím. Džungle, no tak to rozhodně ne. Plantáže, ty tu taky zrovna nemáme, ani jedny. Tady kdyby jsme byli, tak bych to mohl dát, jo, kde jsou, kde jsou. Tady. Bych mohl dát, ale tady ne. Camps, no tak to určitě. Víte, co já dám? Já už vím, co dám. Já dám toto. Bůh? Řemesel, ne? Craftsman, co to je? Řemesla, ne? Já mám za to, že to jsou řemesla, tak... Co jako? Jo, budeme se tady kouknout na Indii, jestli náhodou tam... Mají nějaké překvapení pro mě. Když pochybuju se... No, jako, to se těším, až začnou nájezdy. Tohle jsem nikdy nepochopil, co znamená declaration. To je asi, že někoho objevili, ale prostě... Téměř nikdy jsem nepochopil, co to znamená. Mere dost, kya is intizam? No, zapomeň, žádnou ambasádu ti... Ne, ne to, ve svém městě. Tohle je taková fígl, prostě to mě sere, oni se vás zeptají. Ukážeš mi prosím ambasádu? A příští tah. Nebo ne jako příští tah, ale nějak za 20 tahů už tady vidíte armádu, protože ví, kde jste, že jo? Logicky. Tak jo. Vás zničíme jako první, protože vás nechci. Nechci vás tu. Jako uprchlíky, jako. Ani náhodou. Když tohle je aspoň civilizace, to tam toto je co jinýho. Tak jo, postavíme tu válečníky pořádně. Jo. Jo. Jo, tak tady je ta Polynézie. A to jsem si naběhl do prdele. Dobře. A to bude v pohodě, to nějak obejdu. No, no, neobejdu. Tady je Polynézie, takže oni nepřekračovali moře. Co by se s tím dělali, že jo? No dobře, takže na kontinentu máme už dva soky. Objevili jsme jako první, super. Ono, když objevíte ten městský stát jako první, tak máte takovej bonus 15 coinů navíc, protože další má 15 coinů míň. Taky důležité zmínit, ano. Ne, dám mining radši. Ale nepotřebuji zatím chovat někoho. Jo. Chyba jako za chvilku budu potřebovat jeleni, ale... Akorát se mi dostavili ty válečníci, ještě že jsem to udělal, teď toho vůbec nelitu. Kdo je? Potřebujete explika. Kámošenky. Ale další městský stát, to se mi líbí. Coiny navíc. Dobře. No, co postavíme teď tady? To bych mohl. Ano. A seru na to. Ale tak třeba to granarina. No počkat, kdybychom tu mohli dát... Počkat. Pouze produkce. A 24 tahů, ty vole... A nevím, jestli to... Jako, je super, že vám to dá jeden výzkum, ale myslím si, že teď se nám to fakt nevyplatí. A to myslím sakra má, vážně prostě.
Padněte, tohle je naše země, my ji budeme bránit. O nich. Tak, krásně. A tu už někdo objevil. Vidíte, teď tu mám 15, předtím to bylo 38. Mount Kilimanjaro. Ty žirafy, jak se to... No jinak, co rozhodně musím upozornit, pokud nikdo nikdy nehrál Civilizaci a říkal bych si, tak já si ji zahraju, je to super hra. Je to až moc dobrá. To rozhodně musím upozornit. A proč to říkám teď? Protože ta hra je tak absolutně návyková. To prostě... Mere dost, kya is intizam mein aapki dilchaspi hai? Ale jo, tak proč ne, ze začátku. Pak vás zničím, ale to je jedno. A ty seš jako odkuč. Ale čau. Nechci tě dál poslouchat. On je někde odtač, ne? Nebo odtač. Ha! Tak to musím být. Zapomeň. Ani náhodou. Jako spolupracovat s tebou můžu. Ale toto ode mě nečekej. To fakt ode mě nečekej. Co je tohle? Tohle je ta nejstupidnější věc, co vám můžou antický ruiny dát. Některé ruiny dají prostě, že vám to vylepší jednotku z těchhle na spearmeny, nebo že prostě... Předtím bylo, že nám to zvýšilo populaci, nebo že vám to dá výzkum zdarma, že vám to dá... No nevím, jestli... 20 těch social policies. No, ukazuju na to prstem, debil. Ale prostě tohle... Co to je, že vám to ukáže kemp? Mně je to jedno, já jsem na téhle straně mapy, jako on. No, co si vyzvolíme. Takže. Důležité pro ty, co ještě nehráli nikdy Civilizaci, nebo jí moc neumí. Tradice se hodí spíš pro malý impérie. Rozvíjíte tu, jo, super body, ale fakt pro malý impérie. A... Liberty, jako volnost, je pro větší, že tu máte kolonisty zdarma, větší konstrukce budov, větší, jako workři se vám objeví blízko města, jo, a tyhle ty jsou na piču, jako Anr, to je dobrý proti barbarům, ale to, jako nejsem Spartan, jsem, ne slávista, Boudica jsem, a piety, to je prostě, zvyšuje vám víru. Ale piety nemá ráda racionalismus. Nebo aspoň neměla v posledním peči. Mám za to, že teď taky nemá ráda. Na to si dávejte pozor. Na to si dávejte sakra pozor. Jo? Takže proto si zvolím tu tradici. Já nebudu mít velký stát. Radši budu menší a hospodařit na svém políčku. Než být obrovská velmoc jako Spojený státy a mít nepřátelé všude na světě. Tak. Bronzové pracičky si dáme. OK. No tak tady máme to objevováno. Budu chtít být hlavně kamarád s Bratislavou. A nejenom proto, že jsem Čech. I to by mohl být menší důvod, ale hlavně proto, já nevím, prostě mě nejblíž a... Prostě Bratislava, že jo. No. Že my se tady pokusíme postavit knihovnu, no to nám teda moc nepomůže. Pokusíme se postavit knihovnu a i když to pojebem, tak teď je to jedno. Buenos Aires. Ještě Prahu bysme mohli najít. Tak ale ty zatím hlídej hranice. Já nepotřebuju nějaký blbosti, abys dělal. Tak 7 minut ještě budu natáčet. CCA. OK, hele. Vy ještě můžete kopat? Už tady
A stříbro, nebo ještě ne? Kusí jedni. No. A dobře, nebudu vás srát. Ale co bychom rozhodně měli udělat, je brzo si zabrat tenhle bod mezi mořem a touto řekou, protože to je úplně OP super bod. To co je tohle? To rozhodně zaberu. Das ist meine Bitches. Scheißes. Das ist meine Scheißes. Ja, ja. No výborně. Budeme mít stříbro. To se hodí. To se velmi hodí. Vám bych ještě mohl poslat, abyste to uhlídli tady. Tohle je co za stupidní útok, jako. Hej, kde byli to? Okej, teď bych to klidně hrál 3 hodiny v kuse, ale... To nemůžu. Nemůžu. Protože zítra je škola. A ještě by se mi tohle video uploadovalo navíc 4 hodiny. Už jenom z těchto dvou důvodů. Tak jo, dáme třeba tohle. Protože my potřebujeme mít ty kulturní budovy u sebe. Okej, Bratislavo. Já ti pak pomůžu, jo, ale teď tady musím to doobjevit. Jo, co vy? Arbeite. Napomeň. Si tě najdu. Co je tohle? Ne, to není. To není Oda. Okej. Na Wellington už někdo potkal. Doufám, že to byl někdo, koho už jsem i já potkal. Okej. What now? Jo. Tak, kde je nějaký železo? Tady? No to vy neříkejte. Vždyť... Na trávě, pod trávou moc... Není prostě železná zem, ta je hlavně tady, jako ti to vidět, tady by mělo být železo, ne, prostě tam někde v prdeli úplně. Za to můžu vysrat. Okej. Co dáme teď? Blum. Plantaže nepotřebujeme. Anebo, jako potřebujeme, ale ne teď, co? Ještě ne teď. To asi ne, to asi ne, to asi ne. Takže já dám to Animal Husbandry, aby jsme věděli, kde budou poníci. Teda koníci. Já tomu říkám furt poníci, je to jedno. Tak se podíváme, jestli tu nebude nějaký železo tady třeba. Když proč bych si tam stavěl nějakou kvůli železu, prostě město, že jo? Kvůli železu. Ježiš, tohle to jsou ty děvky, jak po vás hážou tu sekeru, no to ne. No to mě teda lepší mě teda potkat nemohlo, nic lepšího teda. Já už čekal, že tu napíšou, že někdo dokončil velkou knihovnu. Jako tenhle kontinent je celkem velký, no. Co bude ten druhý, taková placka? Ne, jasně, že bude nějaký obří. Bude ještě větší než tenhle, že jo. Tak jo, vy tu braňte, za chvilku budeme, až přijdou tyhle, budeme bojovat s těma dle.
Do prdele. Ty nebudeme teď řešit. Tady to je větší problém. Jo, jasně, jasně. A já říkal, že toho parchanta najdu. A hele, vy jste se skovej, po tebe zautočím. Tenhle tah nepracuje. No, a na závěr dílu si vyzkoumáme ještě nějakou technologii, dáme, no vyzkoumáme, dáme zkoumat, že jo, že ano, já mám taky řeč, to je strašný někdy mě poslouchat. Ne, že bych byl až moc prostý, ale prostě někdy se přeřekávám, na to si budu muset dávat bacha, jo, jo. Takže, rozhoduju se mezi lukostřelbou a, no nevím co je, ale to je jedno. A dáme to masonry, proč ne, že jo. Takže jo, já to teda ještě slavnostně uložím. Boudika. YouTube 1. Jedna, jo. Safe. No a to by byl konec tohohle dílu. Uvidíme se příště u této série. Takže zatím čau.